Vítejte na palubě. No, tak já to radši nechám, než se všichni rozutečou. Whoop. Takže ahoj, tady je Bahinko, kapitán Bahinko pro dnešek. A začínáme tam, kde jsme skončili. U vchodu do strašidelného zámku. Ale, abyste věděli, tak já jsem to prohledal ještě sám, tady ten ostrov. A našel jsem druhý artefakt. To se mi nějak nelíbí. Takže jdeme. Pomalu, ale jistě. Měření ukazuje, že tato struktura se skládá z kovové slitiny s nevídanou integritou. Nebyly nalezeny žádné podobnosti. Zjištěno plošné vysílání zprávy v celém zařízení. Částečný překlad k dispozici. Zpráva zní... Neidentifikované plavidlo na orbitě planety bude zničeno. Zabránilo... Počkej, vole. Jakože ta zbraň, co je na té střeše, jestli to je zbraň. Že to jako přepůlilo Auroru, jo, mi chceš. Tak lehce taktně naznačit, že mi to přepůlilo loď? To je T9. Datový terminál. Pokus o překlad. Se pak kouknem v klidu. Největší pravděpodobnost interakce s tímto zařízením je dosažena vstupem do kontrolní místnosti v nižší sekci. Vyda ho! Jontový krystal, no a ještě si s ním házej ty kriple, vole. By ti spálil ruce, ty. Hele, co to je? Kokot. Zase T9? Pokus o překlad? Mimozemská schémata. Ty, kdybych měl větší strach z vejšek, tak už tady stříkám do textilu. Je nechutný výtah, no. Já bych zůstal u našich starých plechovej. Dobrej. Dáme si vodičku. Rozkládající se pečený bumerang, ty ve nechci. Sezame. Děkuju. Wow! Tyhle, to by byl dobrý přístav na Kyklopa. Wow! To díra až do prdele. Hopla! Šplung, šplung. No, dobrý. Tady Bahinko! Tady kapitán Bahinko! Z Aurory. Třetí. Oni jako nevnímaj na kapitána Bahinka, ty vězdy. Jsi sprostý, ty vole. Wow. To je mi docela brána tohle. Trošku kapitán O'Neill. To vyleze na mě nějaký tylk, vole. A co tu ty ryby dělají? Tady tak jako chillujou ve vzduchu. Taký krystal pro mě, díky ne, co? Díky bro. Dobře. Víš a víš. Hele. Hele jo. Děkuju. Takže budou ještě třetí dveře někde. To jsem moc rád, že to je tak velký. Bych nechci bladit za chvíli. A tamhle. Nenechal jsem něco dole? Ne. Kam to jdu, ty vole? S K9
Skeny indikují, že se kontrolní místnost zařízení nachází za tímto polem. To je dobrý vědět. Je někdo za Římsou? Tyve nic, jo. Nějaký až moc tichý na můj vkus. Wow! Energetické jádro. A no tak jo, dobře, už jdu, no. To nebyl dobrý tah. To nebyl dobrý. Tyva, už mi se mi to píchne do držky. Pozor, nakažení jedinci nemohou vypnout obranný systém. Tato planeta je v karanténě. Já už jsem to řekl. Tahle planeta je v karanténě? Takže to udělá to samý. Protože jsem něčím nakazený. Průzkum dostupných mimozemských dat naznačuje přítomnost druhého zařízení jinde na planetě. Důkazy nasvědčují tomu, že se nachází 800 metrů pod hladinou moře, přibližně 1 km jihozápadně od této instalace. Informace byla uložena do databáze. Takže já musím najít ještě jednu. A tak to je asi všechno. To vypadá. Tak to mě... Jako moc... Proč jsem jako, vole, já nemocnej? No to je, vole, proto jsou prostě tady všichni... Všichni zelený, ty ryby skoro, vole, už. A nějak působily ty krystaly jejich tady? Asi nebudu hrát tady na Maldra a Skaliovou. Akta! X, jo, když tak. No nic, tak tady už... Tady už asi nic, tak to vememe zadním vchodem. Hudry, dobrej. Tyve, hlavně ať na mě nevyplave nějaký zmrt velký. Je v prděli, že tamhle prostě dole všude něco je ještě, ty vole, ale já se tam nedostanu bez těch. Musíme pak udělat upgrady na ty. No a tady ty ve s tím oblekem, to bych jim to tady rozvrtal normálně. Tady jsou, ježiš, to jsou ty žrací ryby debilní. Ale dobrý den. Co jsi za díru? Ich bin tunel. Hej! Nice! Bahinko, víc štěstí než rozumu. Jste rádi, že jste volili bahno Airlines? Airlines, to melu, vole, není letadlo, ne? Tak. Uf. A rychle zpátky. Purpurový. Artefakt. Nic, máme triontový krystaly, který nám jsou teda úplně na hovno asi zatím. Nic, ale... Musíme se vrátit, každopádně máme... Máme... Zprávu na rádiu, v livepodu. All systems online. Vítejte tam, jak mě poznal, ne, pre kapitáne. Už jsem přišel na to, že tady Kyklop má i tři různé rychlosti. A hit slow. A hit standard. A hit flanked. Emergency speed calculated. No. Zní to rychlejš, než to vypadá. Čak,
čemu by tu byla prostě zbraň obrovská, vole, na té planetě? Planeta je v karanténě, ty vole. By prostě chtěli zamezit každému, vole, zdravýmu, aby tady přistál? No jo, ale proč? A teď já jsem kokot. Napadení, ale jděte do píči! Napadení zvířetem! Jděte do... Sám v oceánu. Mezi žralokama. Kolik vás tady je? Ježišmarja, kolik vás tady? Ježišmarja, já se tam na ten radar ani nebudu koukat normálně. Oni mi ho úplně rozežerou, toho kyklopa. Napadeň, jdi do píči zvířetem, vole. Puste mě. Puste mě. Dobrý. Ty va čůrák, jak jsi ještě přijel pro jednu, jdi do hajzlu. Tak to jsem zvědavej, ty vole, co mi tam udělali. To jsem docela jel jak o život. Kde mám tu? Zbíječku. Já se zbíječku, vole. Tady naberu, co jsem připlesk cestou. Je to dobrý. Mega. A oni šli ze zadu a zleva, vole, no. Tak se ukaž. Tamhle jsou. Ty ve, kolik jsem toho nabral cestou. Ježíš, tak jsem si to chtěl opravit, no. Dobrý, vole. Poště. Ježišmarja, pardon. No, já bych se s tomu nesmál, ty idioté, vole. Že mám alergii, vole. Já za to asi můžu. Dej, vole. Musím někdy udělat, že mi někdo řekne nějaký fakt dobrý for. Co dělá židovská holčička na houpačce? Dráží německýho ostřelovače. Toj, vole. Kokot. Ak. Stačí asi tři. Tři by nám měli bohatě stačit na doplnění jídelníčku. Který jste? Nice, ty vole! Zdraví, ty ven, jedna díra je někde, vole. Kurva. A drž hubu, vole, nadměrný, koho to zajímá tady, vole. Tady jsem doma. Můžu dělat bordel, jaký chci. Hub. Ty vole, to tady o něco vemu, já už to vidím. Já se asi něco hitnu. External hull damage detected. External hull damage, to znamená, vole, vnější poškození trupu. Chodím ve vodě, vole. To znamená, že ještě někde díra, vole. Kurva. Aha! No tak, ale tak to píči, tak to já na tebe nevyskočím, vole, to musíš jít dolů. Ty ve, tady budem celou epizodu opravovat kyklop. Opravovat kyklop! Co mu jde ponořit, vole.
Tady to nechám a zkuste mi na to, zkuste mi to škrábnout, vole, vy buzeraní. Mrtka v pohodě. Ty vole, jsme jen tak tak, ale... Wow! To ani nemůžu vypustit to, ty vole. Nevadí. Koukneme se na zprávu. Uvidíme, co nám přišlo. Playing message. This is Avery Quinn of trading ship Sunbeam. Aurora, do you read? Over. Avery Quinn na obchodní lodi Sunbeam. Aurora, slyšíte nás? Stále nic. Tyhle Altera lodě. Dojde olej v motoru a pošlou SOS. Volají si o pomoc a nikdo nepotřebuje zachránit. Aurora, jsme na opačné straně planety. Bude to trvat více jak týden, než se k vám dostaneme. Opravdu budete ještě potřebovat naši pomoc? Přepínám. Musíme to zítra znovu. Podívejte se, co zachytí dálkové skenery. Mezitím tohle zdržování nás stojí moc peněz. Vyúčtujeme to Alteře. Já nevím, jestli je to dobrý nápad. Letět na pomoc, co? Když tady je dělo, co přepůlí jakoukoliv loď? A? Ještě vám to nedošlo, chlapi? Ne. Že oni sem přiletí mě zachránit a ono je to přetrhne, ty vole, vejpůl. Rozkládající se mrtvý měchýřovec. Co to bylo tak vtipnýho, ty vole? Neva, ale musím se ještě kouknout. Já potřebuji, vole, do toho. Do bejze. Musíme si udělat ty. Teď nevím, jak se to jmenuje. Ale ty věci, co se budou používat k tomu, aby jsme... Vyrovnávač tlaku! Tak se kreténi! A dost, vole. Jdem to zabít. Kdo to byl, vole? Co to bylo za kripla, vole, kdo mi tady loupal perníček? Nic, jo. Tamhle musíme. Doprava, dál jen dál! Můžete mi říct, co to je za rány? Maria, proč ty vole? Takže to jsou kreténi. Co to je furt? To
Bejze musí být někde tady. Ha! Ale on je jako hluboký, teda hluboký. Na vejšku, že je velký ten kyklop, tak možná jestli tam dřevo něco furt. Asi nepřiplu z dobrý strany. Ne. Ještě si zbořit bázi, ty vole, ještě toho trochu. Kuk! Bony, charity. Do hajzlu za zaměrným hlukem. Tak. Parking. A hit slow. Parking bre. Máme vodičku? Nemáme vodičku. Pak. Bych ji konečně mohl vytáhnout. Já musím zevnitř, ty vole, no to mi ani neříkej, ale! Tamhle to je, už jsem to viděl, kde seš. Nic vytáhnout tebe. Ti už do prdele taky, vole. Já vím, děkuju. Hlásí, když to člověk nepotřebuje. Nazdar! Mini mrtko. Děkuju. Co potřebujeme na stabilizátor. Welcome aboard, Captain. Děkuju! Už byste se mohli oba dva uklidnit. Vole. Kde to udělám teda tady? Krystal oxidu hlinitého, ty vole, a ty seš co jako? To tam nikde nemám, ne? Co kurva krystal oxidu hlinitého? Tady se to dělá, jasně. Tak to nevím. Na to bude muset přijít, až zjistíme, kde se dělají ty... Hele! Velká filtrovaná voda. To je dobrý, ne? Plus 50 vody. To je dobrý. No, to je jako no, to je hodně dobrý jako. No. To je signál, signál. Potřebujeme oxid hlinitý, vole. No. Tak to je super věc. Moje vodárna. Takže, já to jdu dát zpátky. Jakže se to jmenovalo, ty vole? Jdi pryč! Hlinitý? Já si to napíšu. Já si to napíšu a já si to taky jdu napsat. Tak. Krystal... oxidu hlinitého.
Tak. Kde to mám vzít? No nic. Plavba krásná, ale... Tady bych to ukončil. Příště bychom mohli udělat nějaký ty vyrovnávače tlaku. A dostat se ze Seamothem někam níž. Pěkně se na to kouknout. Voblek bych nechal ještě na potom, to bude ještě sranec s tím. Protože na ten voblek je potřeba, to se hned kouknem. Oceloplastový ingot, to bychom měli, jo, to je jenom posílení trysek, aha. Tady. Krystal oxidu hlinitého. Dvakrát. Výborně. A aerogel, to taky nevím, co je. To si tam dám. Aerogel. Je to tam. Jde se hledat. A vy si užijte den. Já se tady s váma loučím. Ha, ha, neloučím, neloučím. Ticho, neloučím. Ještě si poslechnem zprávu a pak to rozpustíme, děcka. Rychle nasedej, ty vole, nemám tady celý čas na to. Celý čas? Nemám na to celý čas, no. Nemám na to celý čas. Co takhle den to je? Den tě nenapad? Nenapad? Ty vole, co tam do mě koušeš, ty vole, hybride? Mě na hrc, ty vole. Tu máš. Co mě koušeš, ty vole, kdo jako odkáď? Imaginární zuby, vole. Tak. Prioritní automatizovaná zpráva ze záchranného modulu 13 lodi Aurora. Souřadnice připojeny. Záchranný modul obsahuje ostatky pasažera. Emisar Jochy Chasár. Řekl jsem Jochy Chasár. Proč to musím vlastně opakovat? Bezodkladně zašlete detaily pohřbu. Co je? Takže se půjdem vydat, prozkoumat 13. A já mezi tím zjistím, z čeho se dělají ty sračky dvě. Ať se konečně můžeme hnout z místa. Tak. To by bylo pro tenhle díl všechno. Takže... Papík!